semifinálové sérii Petroniova poháru mezi celky CSKA a Lobeček a Minice Kichoc se očekávalo, s jakou sestavou do druhého duelu nastoupí kletbou nečekaných absencí zužovaní Kichoc. Miničtí rytíři nastoupili i do druhého semifinálového duelu Petroniova poháru s CSKA v značně improvizované sestavě bez čtyř klíčových hráčů. První trhlinu v obraně rytířů našel v početní výhodě kapitán sborné Střeska. Jeho střela na polovu vyrážečku skončila v síti hostů na konci páté minuty první třetiny. Talentovaný mladíček v dresu rytířů Patrik Husák chyboval v rozehrávce přesilové hry a v následném souboji u mantinelu na něm vybojoval míček Vladimír Fencl. Kapitán Kichoc jeho střelu stačil zablokovat. Brankář Mínických vrátil riskantně balonek do hry a ten v oslabení propasíroval mezi polovy betony důrazný Fencl. 2-0 pro CSKA. Rytíři z Minic jsou známi houževnatostí a mimořádnou vůlí po vítězství. Že se nevzdají ani tentokrát, ukázalo přesilovkové komandu červených Dědič Husák Kom. O 30 sekund později minický buldok Mára ustál dotírání soudského se Střeskou, backhandem nahodil míček na branku domácích. Nejistý Barát vyrazil míček do prostoru, kde operoval špil Machr Dědič, který precizním backhandovým blafákem vyrovnal na 2-2. Zlomovým momentem utkání se stala první minuta druhé třetiny. Miničtí ubránili oslabení. Pavel Husák vysprintoval po pravém křídle do útočného pásma, na levé straně mu nabíhal přímo z trestné lavice spoluhráč Kom, těžká nahrávka běhu skončila na holi bránícího Střesky, který chladnokrevně strhl vedení na stranu sborné. Jiří Palice, juniorský hokejbalový vicemistr světa z roku 2000, přidal v 18. minutě další branku, která se ukázala ve finálním účtování utkání jako vítězná. Bleskový protiútok do vlažné obrany Minic zakončil Palice forehandovým blafákem mezi betony Vojtěcha Pohla. Jiří Palice byl po zásluze vyhlášen první hvězdou utkání. Miničtí se pokoušeli navázat na obrat z první třetiny. Střelecký pokus Patrika Husáka z poloviny hřiště byl šancí jen kvůli další nepozornosti Martina Baráta, který celou semifinalovou sérii marně hledal haškovou formu ze základní části soutěže. Šance CSKA byly o mnoho nebezpečnější. V souboji bratránku Husáku vyhrál zkušenější Ondřej, který vybídl minického mladíka mezi tyčemi Vojtu Póla k excelentnímu zákroku. 8,5 minuty před koncem řádné hrací doby zamkli lobečtí Kichoc v obraném pásmu. Zablokovaná střela Maršouna doskákala před brankoviště, kde se odehrál další rodinný souboj Husákových. Nedůrazný Patrik daroval šanci střelci série a ten nezaváhal. Rozdíl skóre narostl na 3 branky. 2 minuty před koncem odvolali miničtí brankáře a protože hráli přesilovou hru, měli na hřišti o hráče navíc. Jako přes kopírák se hráli kombinační akci Kom s Husákem, kdy druhý jmenovaný nádhernou střelou snížil na 5-3. O tom, že zázraky se příliš často nedějí, přesvědčil do poslední chvíle doufající Minické kapitán sborné Jan Střeska. Jeho gol do prázdné branky upravil stav druhého utkání na konečných 6-3. Přes organizační snahu doplnit kádr ve třetím zápase druhého semifinále Minice Kichoc konec sezóny neodvrátili a podlehli CSKA 1-5. Rozjetá sborná si připsala jubilejní 10. vítězství v Petroniově poháru v řadě a bez zaváhání nasměrovala své kroky do finále. V něm zatím od roku 2001 ani jednou nechyběla. Naopak Minice Kichoc po páté za sebou ukončili svou pouť sezonou v semifinále.